Dobrý den, já vás vítám u dalšího tutoriálu pro úplné začátečníky a tvorbu webu. A vítejte u nové řady, která se bude věnovat CSS, to znamená programovacímu jazyku, který nám pomůže stránky si nastylovat. To znamená udělat novou barvu, změnit si velikost písma a všechnu grafiku, kterou budeme potřebovat. A tímto teda startujeme novou sérii tutoriálů, která bude mít pravděpodobně mnoho dílů a naučíme se všechno důležitý proto, abyste si vytvořili funkční a hezkou stránku. Opět všechny naše tutoriály jsou dělaný pro jasnýweb.cz, kde byste měli najít všechny doplňující informace. Tak a většina z vás už snad viděla naše tutoriály v HTML. A tady mám nějakou otevřenou stránku. HTML jsou tady ty značky ve špičatých závorkách. Tak, důvod, proč jsem tady měl otevřený obrázek s domečkama, je jednoduchý. Musíme si uvědomit, co znamená HTML a co znamená CSS. HTML je něco jako cihly nebo prvky domu. Každý dům tady na obrázku má střechu, má zdi, má dveře, má okna. Jo, všechny mají ty prvky identický a ty prvky to je naše HTML. A tady v tom cvičném textu, co tady vidíte, máte prvek třeba H1, což je nadpis, P, což je odstavec, image, což je obrázek. Všechny ty prvky tam jsou. Tak, ale za pomoci CSS my můžeme udělat, že ty prvky budou různě vypadat. Tak, vidíme, střechy jsou vysoký, nízký, hranatý, špičatý, kulatý. A to všechno my budeme dělat s CSS. To znamená, je důležité si uvědomit, že jsou to dva různý jazyky, i když oba jsou velmi jednoduchý. Jeden nám definuje to, co na stránce je. Představte si, že definujete zeď, střechu, a dveře, okna. Jo, všechno, co chci, aby na stránce bylo, musím definovat v HTML. Tak, ale potom chci definovat, jak to bude vypadat. A k tomu máme právě CSS. Tak, já tady mám otevřenou první lekci, vidíte, že je to máme tady všechny ty prvky, tohle je nadpis, tady máme nějaký odstavec, jednoduchý obrázek a odkaz. Dneska si ukážeme, jak jednoduše nastylovat ty věci, co vás nejvíc zajímají. Takže ukážeme si nejdřív, jak se stylopis vůbec zapisuje. Tak, použijeme atribut style, který normálně napíšeme do elementu nebo do tagu v HTML. A do něj napíšeme kód, který už bude v CSS. CSS znamená Cascade Style Sheet, neboli kaskádový stylopis. Tak, a to, co nás asi napadne jako první, je, že si můžeme změnit barvu. Správný nadpis je velký agresivní, že, jak to známe z amerických webů. Uložím, obnovím a vidíte, barva písma se mi změnila. Stačil na to úplně jednoduchý CSS zápis color _red. CSS umí zapisovat spoustu barev jménem, to znamená green, blue, black. Samozřejmě musíte je psát anglicky. Pokud nechcete, tak napíšete křížek a hexadecimální kód barvy. To znamená třeba 4444. Musí to mít vždycky 6 písmen. To nám udělá tmavě šedou. Jo? Tak já tam vrátím třeba blue a budeme pokračovat. Jednotlivý prvky od sebe musíme oddělovat středníkem a musí být uzavřený v uvozovkách. A v tomhle případě v apostrofu, aby jsme do budoucna neměli problémy se změnou HTML verze. Tak, jasný, měníme si písmo, takže chci novou barvu a možná bych chtěl novou velikost. Tak, k tomu nám slouží tady zápis font size, který definuji velikost. Teď jsem si vybral px, což znamená pixely. Tak, teď definuju, že font, což je anglické písmo, to určitě znáte, velikost fontu bude 26 pixelů. Uložím, otevřu. Překvapivě je to menší než váš nadpis, ale můžu si dát samozřejmě větší i menší, to je na vás. Tak, samozřejmě další, co nás napadne, je druh písma. To znamená font family, neboli rodina písma. Napíšu si třeba Arial, což je nejčastější bezpadkový písmo. A vidíte, měním
měním druh písma. Tak, jedna věc, co bych chtěl říct. Nebudeme si, a není to ani cíl našich tutoriálů, vyjmenovávat si všechny vlastnosti. Těch vlastností je mnoho, najdete je u nás na webu všechny. A my si budeme říkat ty důležitý, a nebo ty, ke kterým je dobrý něco si říct. Tak, a tady k těm třem bych dodal. Barvu můžu zapisovat v anglicky anebo v hexadecimálním kódu. Velikost zadávám nejčastěji v pixelech. Budeme mít tutoriál jenom o písmu, kde si to všechno řekneme. Pro začátek píšeme velikost v pixelech. Pozor na to, když tam uděláte mezeru, tak vám to nebude fungovat. Musí to být vždycky navařený přímo k tomu. Druh písma nám dává možnost napsat jich víc za sebou, to si zase řekneme v příštím tutoriálu. Pozor na to, ne všechny písma, co vám fungují třeba ve Wordu, vám budou fungovat na internetu. To znamená, omezíme se na ty nejjednodušší, to znamená, jestli chceme bezpadkový, tak Arial, pokud chceme padkový, tak to necháme tak, jak bylo. A samozřejmě ještě si řekneme jednu věc, a to je align, což je zarovnání písma. Takže teď si zarovnám písmo na střed. A teď jsem to asi zapomněl uložit. Aha. Ne, já se omlouvám, tady mám chybičku. A je to text align a ne font align. Bohužel některé vlastnosti používají slůvko text, některý font. Tak, aspoň jsme všichni o něco chytřejší. Tak, a teď mám zarovnaný na prostředek. Už mám v rukou možnost nastylovat si svůj nadpis, velikost, barvu, typ písma, zarovnání. Samozřejmě, když sem dáte left, zarovnává se vám to doleva, když tam dáte right, zarovná se vám to doprava. Samozřejmě, tyhle ty vlastnosti bývají univerzální. To znamená, že je můžu použít na všechny ostatní věci. Takže já si tady třeba do odstavce, který máme pod tím, si zkusím udělat úplně stejný stylopis, až na to, že si tam napíšu zelenou barvu, uložím, otevřu a vidíte i na tak odstavce mi to funguje úplně stejně. Samozřejmě těch tagů je hodně, ale tohle by vám pro začátek mohlo stačit. Ještě si ukážem jedna věc. Stylopis můžu používat samozřejmě i na obrázek. Na obrázku samozřejmě žádný písmo nemáme, tak se můžeme naučit tady příkaz border. Border je samozřejmě okraj, kde zadám, jak je široký. Tak já dám 3 pixely, ať je to víc vidět. Jak vypadá. Solid je solidní, to znamená souvislá čára. Můžete tam dát tečkovanou, čárkovanou. Podívejte se do přehledu hodnot, to bude nejjednodušší. A samozřejmě barvu. Uložím, otevřu si a vidíte, můj obrázek má rámeček. Takže samozřejmě nemá cenu na obrázek používat barvu písma, velikost písma, ale některé příkazy fungují i na obrázky. Tak, můžeme použít třeba text align. Opět matoucí. Sice je to zarovnání textu, obrázek žádný text není, ale nebude nám to fungovat. Je to přesně, jak jste si mysleli. Pozor na to. CSS je trošku záludný a jinak se interpretuje v různých prohlížečích. To znamená, vždycky zkuste to, co vás napadne, ale může se stát, že to tak prostě nejde. To je důvod, proč tady budeme mít další tutoriály, aby jsme se o všechno naučili. Tak, a u obrázku si řekneme ještě jednu věc, a to je okraj. Je to margin, je to okraj, který není vidět, ale udělá to. Vidíte, že se kolem toho udělá neviditelný okraj, aby to bylo takový prostornější, víc vzdušný. A co by nás ještě mohlo zajímat u obrázku, je jeho šířka. Zase width, to je anglicky šířka, zase číslo pixelů a px, aby prohlížeč věděl, že jde o pixely. Tak a vidíte, že se nám to poměrně zvětší, to znamená šířka i výška ve stejném poměru. Tak, v tuhle chvíli už umíme většinu podstatných věcí. Jediný, co vám ještě teď ukážu, je věc, která mě vždycky štvala, a to je, že odkaz se vám vždycky podtrhne. Podtrhnutí se může někdy hodit, je to takový úzus, že odkaz je podtrhnutý, ale díky tomuhle si ukážeme, že to není potřeba. Tak, je to text decoration, to znamená dekorace textu, může to být podtržení, nadtržení a přeškrtnutí. Když to mermomocí chcete někde udělat, uděláte underline.
Tak a tohle byl dneska takový jednoduchý úvod. Ukázali jsme si pár těch věcí, co jste nám psali, že byste nejčastěji potřebovali. A řekneme si ještě všechno v budoucích tutoriálech. Hlavně si řekneme, jak to zapsat líp, než aby jsme u každého řádku měli tady to style. Tomuhle se říká řádkový zápis a není to úplně nejlepší. Každopádně teď už jste schopný si ty vaše prvky toho vašeho domečku, který jsme se naučili si tam nandat, hezky nabarvit, umístit, zvětšit, dát tomu okraj a udělat všechno, co potřebujeme. Tak, já vám pro dnešek děkuju, nezapomeňte se podívat na materiály nejasnýweb.cz a ještě tenhle týden určitě vydáme další tutoriál, kde si už jasnějc a budeme říkat všechny důležité věci, které budete potřebovat. Díky za pozornost a naschle.